Zdravím všechny. V dnešním videonávodu si uháčkujeme takový parádní kardigen, neboli svetřík, který je vlastně takový jenom klasický na přehození, bez jakýchkoliv knoflíkových dírek a tak dále, byť si je můžete vyrobit. A tady tenhle ten svetřík jsem háčkovala z Příze novinky Yarn Art Jeans Bambu, což je 50 gramů 150 metrů. Je to kombinace 50% bambusu a 50% akrylu. Hodí se v podstatě od jara do podzimu, je to takový ten přehazovací svetřík, no a v zimě třeba pod bundu. Tady tahle ta barvička je konkrétně 119 a na ten svetřík padlo přesně 10 klubíček, to znamená má půl kila. Ty rukávy bych řekla, že jsou tak tip-top, já doufám, že mi to povolí, takže je budu mít nakonec akorát, ale samozřejmě pokud máte radši další rukávy, tak musíte prostě přikoupit 11. klubíčko, protože jinak by to nešlo. Tenhle ten materiál zakoupíte na www.pletemesi.cz nebo pletemesi.sk. Já moc krát děkuji za zaslání materiálu na tvoření. A když rozkliknete tohle video, tak najdete veškeré užitečné odkazy na jednom místě, včetně odkazu na tenhle ten návod. A co se týče takových nějakých technických záležitostí, ten svetřík se skládá z takových, řekněme, třech základních dílů. Ten první díl je, že si uháčkujeme dva naprosto stejné proužky. Ten proužek se háčkuje po řadách tam a zpátky a jakmile ho máme hotový, tak začíná krajková část, která se háčkuje po celé délce, vlastně té vsadky, po řadách tam a zpátky. A jakmile máme vlastně hotový ten pruh, to si pak ukážeme, tak se ten pruh přehodí na sebe, zháčkuje se v zadní části a potom v bočních částí a necháme si jenom otvory pro rukávy a to je ta třetí část, kdy se naháčkují rukávy. Takže ono je to velice v podstatě jednoduché. Šířku velikosti můžete vlastně zvolit podle toho, jak dlouhý uděláte tenhle ten pásek, tak dlouhý budete mít svetr. Šířku zvolíte tím, kolik budete mít opakování tohodle vzoru. To znamená, čím víc opakování, čím širší svetr, což je taky super. No a tím pádem vlastně upravíte i rukávy. Takže ten svetřík je velice variabilní, velice se mi líbí. Řekla bych, že u tohohle střihu rozhodně ještě zůstaneme. Já jsem vám ukazovala vlastně, jak to vypadá jako vesta. To jste říkali sami, že se vám to velice líbí, takže já předpokládám, že bychom mohli ještě spáchat něco podobného ve tvaru vestičky. Co se týče nějakých základních rozměrů, já to tady zkusím tak nějak rozprostřít, aby to mělo nějakou takovou vypovídající hodnotu. Na tu šířku to má nějakých 53 cm, což je od velikost, řekněme, 40-42 přes bok nějakých 106 cm. No a ta délka toho svetříku, když to tady takhle zkusím dát na sebe a změřit, tak přední délka nějakých možná 61-62 cm. Co se týče délky rukávu, zase to budu měřit od podpaždí dál, ať se to dobře dělá. Tady rozprostřu. Tak. A rukáv od toho podpaždí má možná nějakých 39 cm cca. Co se týče háčkování, háčkovala jsem menším háčkem. Je to z toho důvodu, že vlastně ten materiál má podíl bambusu, u kterého očekávám, že se krapet vytáhne, ale jenom tu vsadku. Vsadku jsem háčkovala háčkem číslo 3 a všechno ostatní háčkem číslo 4. No a pak ty lemy, tam jsem se vrátila opět k háčku číslo 3. No a my se pustíme do práce, protože je to naprosto božanský svetřík. No ať se vám rychle povede a ať ho brzo nosíte. Pro začátek předního i zadního dílu svetříku budeme začínat nejdříve háčkovat tady tenhle ten proužek, na který se potom naháčkuje vlastně do potřebné výšky tady tenhle ten díl. Vlastně to je jakoby takhle, jak to vidíte, tak to je první polovina předního dílu zároveň se zadním, protože tady tahle ta délka toho proužku nám vlastně určuje délku toho konečného svetříku, by to samozřejmě spodním lemem jde potom nastavit. Nicméně my budeme háčkovat tady tuhle tu část, která má 31 opakování těchto kytiček. Já beru háček číslo 3 a nachystáme si přízy. Pro začátek je potřeba dostat přízy na háček. Budeme háčkovat úplně obyčejný základní řetízek, to znamená jakýmkoliv způsobem dostat přízy na háček, jak jste zvyklí. Budeme háčkovat základní řetízek v délce 14 plus očka, to znamená mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14. 14. očičko chytnu prstíkem a budu háčkovat 1, 2 očka na otočení, nahodím a do místa, kde jsem měla prstík, tak za jednu nitku vedu háček a uháčku dlouhý sloupek. Dohromady mám tedy jakoby náhradu, krajní, ty dvě řetízková oka, plus první dlouhý sloupek, háček nahodím,
háček vedu do sousedního oka zase jenom za nitku, vytáhnu přízi a uháčkuju číslo 2, dlouhý sloupek. Nahodím do následujícího očka za jednu nitku třetí sloupek, nahodím do následujícího vytáhnu čtvrtý sloupek, nahodím do následujícího vytáhnu pátý sloupek, nahodím šestý, nahodím sedmý, osmý a devátý. A dohromady s náhradou bych měla mít 10. To znamená, náhrada jsou ty dvě řetízková oka, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Je to celkem důležité, protože jakmile si to tady špatně podpočítáte, tak potom už to nejde spravit. Budou následovat dvě řetízková oka, nahodím, jedno oko přeskočím, druhé oko přeskočím, háčkuju do následujícího a uháčkuju první dlouhý sloupek, nahodím do následujícího druhý dlouhý sloupek. Jestli vám na konci řady jedno očko zůstane, to nevadí, to se dá hezky vypárat, hlavně, aby vám nechybělo. Takže takovýmhle způsobem to vypadá, jedeme druhou řadu. Druhá řada vždycky bude začínat, nebo každá řada bude vždycky začínat na dvě řetízková oka. Práci otočím, do dlouhého sloupku háčkujeme dlouhý sloupek. Tady tahle ta část před tím prázdným okýnkem bude vždycky stejná. Následují dvě řetízková oka, také to bude pořád stejné. Nahodím, háček vedu do prvního dlouhého sloupku do oka, uháčkuju dlouhý sloupek a v téhle té části nám bude vznikat ten náš vzoreček. Budeme háčkovat 4 dlouhé sloupky na začátku, to znamená, teď už mám druhý, třetí a čtvrtý. To znamená 4 dlouhé sloupky. Dvě řetízková oka, nahodím, přeskočím do následujícího, vedu háček a uháčku dlouhý sloupek. Jeden, druhý, třetí, ten ještě je furt dobrý, a ten čtvrtý vždycky budeme háčkovat do druhého očka náhrady. To znamená, když tak tady je vlastně ta náhrada, kterou my jsme tady počítali, tak musíte propichnout to očko horní krajové, tak abyste tam mohli doháčkovat dlouhý sloupek. Případně můžete vždycky do druhého očka náhrady vložit označovač, aby vám to vycházelo. Následuje další řada, zase dvě řetízková oka, otočím a háčkuju dva dlouhé sloupky, to znamená jeden a druhý na začátku. Budeme háčkovat 3 řetízková očka, krátký sloupek podřetízková uprostřed toho okýnka, zase 3 řetízková a přesunu se posledním dvou dlouhým sloupkům tady v téhle té části. Bych to vždycky rozdělila na jakoby tu vzorovanou část a tu část, která je vlastně tady ta krajová. Takže budeme vždycky háčkovat ve vzorované části vzoreček a krajová část bude stejná. To znamená, doháčkovala jsem poslední dva dlouhé sloupky, stejně jako je mám na začátku řady. Udělám si dvě řetízková, to bude vždy stejné, a do těch dvou krajních dlouhých sloupků háčkujeme dva dlouhé sloupky, jeden dlouhý sloupek a ten druhý zase do druhého očka náhrady. To je další řada vzoru a pokračujeme dál. Řadu budeme začínat zase stejně, to znamená dvě řetízková očka, otočím, krajová část pořád stejná, to znamená do souseda dlouhý sloupek, následují dvě řetízková očka a budeme se věnovat té vzorované části. Tady vlastně vidíte jedno, druhé a třetí okýnko, my teď budeme stavět to čtvrté okýnko nahoru do kytičky. Takže já si nahodím dlouhý sloupek do dlouhého sloupku, nahodím dlouhý sloupek do dlouhého sloupku, nahodím a podřetízková do tohohle místa pojedeme dvakrát a uděláme si dva dlouhé sloupky, to znamená jeden a druhý.
A okénko kytičky vznikne tím, že to spojíme dvěmi řetízkovými oky a přesuneme se pod další oblouček, kde zopakujeme postup. To znamená opět jeden dlouhý, druhý dlouhý a následují dva dlouhé do těch krajových dlouhých sloupků. To znamená do dlouhého jeden a druhý do druhého očka náhrady. A to je v podstatě celý vzoreček, kdy se nám vlastně bude střídat plná řada, první vzorovaná, dvě očkénka a předposlední vzorovaná a samozřejmě teď následuje zase ta plná. Takže začínáme na dvě řetízková očka, otáčím si práci a v téhle z té řadě háčkujeme pouze dlouhé sloupky do všech oček, kam to jde. To znamená do dlouhých, to máme čtyři na začátku. Pak půjdou dva podřetízkové oka, aby jsme měli stejný počet jako v první řadě, to je důležité, aby jsme někde omylem nerozšířili. A čtyři dlouhé sloupky do následující čtyři dlouhý sloupku. To znamená jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Vzorovaná část je hotová, vznikla nám tady tahle ta kytička. A jde krajová, kde jsou vždy dvě řetízkové oka a dva dlouhé sloupky. Pokračujeme vlastně v opakování vzoru, to znamená opět půjdou dvě řetízková, otočím, krajová část je stejná, to znamená dlouhý do dlouhého a dvě řetízková oka. A nastává zase ta vzorovaná část, to je vlastně stejná řada, jako je tady tahle ta druhá. To znamená 1, 2, 3, 4 dlouhé sloupky, 2 řetízková, 4 dlouhé sloupky. No jak jsem říkala, to je vlastně kompletní vzor. My na té přední části potřebujeme mít 31 opakování vzoru na tu délku toho svetru, co mám v návodu. Pokud potřebujete delší svetr, tak byste museli udělat těch okýnek více, pokud naopak menší, tak méně. Zkoušela jsem i větší háček, ten se mi neosvědčil, 3,5 ani 4 na tenhle ten vzoreček a tuhle tu přízi na moje utahování už to potom nebylo hezké. Takže tady tuhle tu přední část potřebujeme mít spíš takovou pevnější a ta trojka tomu akorát vyhovuje. Takže to je všechno, no a my se potkáme v okamžiku, kdy budeme mít hotový tady tenhle ten proužek a budeme navazovat krajkovým vzorem. Jakmile máme hotový proužek, to znamená máme hotových 31 kytiček v takovémhle pásku, tak si ukončíme přízi v dostatečné vzdálenosti, abychom mohli potom volný konec zapošít. A vyměníme háček a nachystáme si ten náš proužek tak, aby tady tahle ta krajová část byla vlastně jakoby v zapínání a na tu druhou stranu budeme naháčkovávat náš vzorek. Takže já si vezmu protikus. A musíme si se souladit vlastně tak, aby jsme měli oba dva ty proužky na těch našich svetříkách stejně. To znamená, vlastně, aby jsme neměli lícovou anebo rubovou stranu. Takže podle toho si srovnáme ty naše proužky. To znamená, pokud máte hotový jeden díl, u toho prvního je to jedno, ale pokud máte hotový ten druhý díl, tak abyste měli vlastně tu první stranu tady z téhleté strany, aby to bylo pořád lícová strana. Takže já to nakonec budu muset háčkovat tady z té protilehlé. To znamená od toho. Pro naháčkování vzoru já budu začínat v té spodní části, kde jsme vlastně začínali úplně s prvním háčkováním. Beru háček číslo 4 a mám prim. Navážu si přízi do očka, to znamená ani ne za sloupek, ale vyloženě do očka a budeme začínat na 5 řetízkových ok. To znamená 1, 2, 3. 3 bude náhrada za dlouhý sloupek, 2 řetízková oka jsou do vzoru, nahodím. A tu první řadu nepočítám, druhou taky ne a do té třetí, tam, kde máme ty dvě očka vedle sebe, tam vedu háček a uháčkuju si dlouhý sloupek a 4 řetízková očka a do stejného místa dlouhý sloupek. Takže mám vlastně náhradu a dva dlouhé sloupky spojené 4 řetízkovými oky.
Dále následují dvě řetízková oka, nahodím, vynechám pouze jednu vodorovnou řadu a do následující háčkuju samostatně stojící dlouhý sloupek. Následují dvě řetízková oka, nahodím, po tom dlouhém sloupku vynechávám dvě ty vodorovné řady, to znamená jednu druhou, a do té následující háčkujeme dlouhý sloupek, čtyři řetízková oka a dlouhý sloupek. Opět budou následovat dvě řetízková, nahodím, vynechám pouze jednu vodorovnou řadu, do následující háčkujeme dlouhý sloupek, to je ten samostatně stojící. Opět dvě řetízková očka, nahodím, po tomhletom sloupku vynechám jednu druhou a do té třetí háčkuju jakoby to Včko z dlouhého sloupku, čtyřech řetízkových oček a dlouhého sloupku. A tímhle způsobem pokračujeme do konce řady a vlastně si založíme jakoby ten základ pro ten krajkový vzor. Takže zase dvě řetízková oka, řadu vynechám do následující samostatně stojící, dlouhý sloupek, dvě řetízková oka nahodím, vynechám jednu vodorovnou, druhou vodorovnou a do té třetí za ten krajní dlouhý sloupek umístím jakoby to Včko. To znamená dlouhý, čtyři řetízková dlouhý. Pokud by se to někomu nějakým způsobem kroutilo, to znamená, že utahujete jinak než já, ale nepředpokládám, mělo by to pěkně si sednout, tak můžete, pokud by se vám to kroutilo a vlnilo, tak můžete vzít menší háček. Pokud by se vám to stahovalo tímhletím směrem, tak byste nevynechávali po každé dva sloupce vodorovné, ale třeba jednou dva, jednou jeden. To byste museli uspůsobit na vlastní utahování. Pokud utahujeme stejně, tak by vám to mělo v téhle té části vlastně vycházet stejně jako mě. Takže zkuste a my se potkáme na konci téhle té řady. Jakmile dojedeme na konec, já mám zase poslední vlastně jakoby ten vějířek tady v téhle té části. Dohromady mám 25 tady těch okýnek Včkových jakoby. Končíme na dvě řetízková očka nahodím a do posledního očka, zase ne pod sloupek, ale do očka, zakotvím ten poslední dlouhý sloupek. A máme první řadu, tady tahle se nám bude za chvilku zase opakovat. Tam toho opakování není moc, ale tahle ta řada se bude opět opakovat. Co se týče dalšího vzoru, začínáme na náhradu místo krátkého sloupku, otočíme si celý ten náš pásek dokola kolem, a budeme háčkovat krátké sloupky. Já většinou začínám s tím, že začínám jedním tím prvním krátkým sloupkem hnedka k tomu řetízkovému oku, aby měla takový jakoby pevnější základ. A my budeme háčkovat pod dvě řetízková, dva krátké sloupky. Dále háčkujeme krátký sloupek do dlouhého sloupku. Jeden, druhý a třetí krátký sloupek pod řetízková očka v obloučku a další krátký sloupek do dlouhého sloupku. Mně končí příze, takže já si zrovna v téhle té části navážu, že já bych to měla v rámci toho daného očka, tak já jenom v rámci dokončení krátkého sloupku protáhnu nové vlákno a dostávám se do další části vzoru. Pod řetízková opět háčkujeme jeden krátký sloupek, druhý krátký sloupek. A do těch dlouhých středových krátký sloupek nedělám, takže ho přeskočím a háčku zase jeden krátký, druhý krátký. A máme tady zase to Včko, jakoby, které zpevním, že háčkuju krátký do dlouhého, tři krátké podřetízkové, jedna, dva a tři. Krátký do dlouhého. A mám tady zase jakoby tuhle tu část, to znamená podřetízkové jsou dva krátké, to je jakoby mezi těmi vějířky, do toho samostatně stojícího nic a do podnásledující řetízková zase dva. A opět se mi opakuje ta sekvence, to znamená krátký do dlouhého, v rámci toho obloučku tři krátké podřetízkové, jeden, druhý a třetí. Do posledního dlouhého háčkuju krátký. A teď tady mám jakoby to okénko. Tam háčkuju krátký sloupek, jeden, druhý. Samostatně dlouhý přeskočím a háčkuju dva. A tenhle toto schéma opakujeme do konce řady, kde se potkáme, aby jsme si ukázali, jak pokračuje náš vzor.
Jakmile dojedeme na konec řady, já mám vlastně tady těch Vček, bych měla mít v řadě, nebo byste měli mít v řadě 25 opakování vzoru. Končíme krátký sloupek do dlouhého sloupku, pokračují dva krátké sloupky po to krajní, jakoby, tam byla ta náhrada, a poslední třetí krátký sloupek jde do třetího očka náhrady, takže si propichneme třetí očko náhrady a doháčkujeme poslední krajový krátký sloupek a pojedeme další řadu. Řada bude začínat na tři řetízková očka, otočíme a budeme háčkovat dva zháčkované dlouhé sloupky, které budeme háčkovat do krátkého sloupku, který jsme háčkovali vlastně už tady do toho dlouhého. Takže já nahodím, najdu si, v podstatě přeskočím první, druhý krátký sloupek, do toho třetího háčkuju dva zháčkované dlouhé sloupky, to znamená s nahozením první půlka dlouhého, nahodím do stejného místa druhá půlka dlouhého s nahozením z háčku do jednoho očka. Nahodím, zopakuju do sousedního krátkého sloupku, kam vedu háček přes obě dvě nitky, a zase půl dlouhého sloupku nahodím do stejného, vytáhnu. Z háčku první dvě nitky, zůstanou mi tři na háčku, které zháčkujeme do jednoho. To je vlastně druhá skupinka. Nahodím a pokračuju znova. Zase půl dlouhého, do stejného vytáhnu. Půl dlouhého, tři očka na háčku, zháčkujeme do jednoho a máme třetí skupinku. První, druhou, třetí. Jedeme dál. Zopakujeme po čtvrté. A poslední půjde vlastně do toho krátkého sloupku, který máme tady v tom dlouhém. Ono to z té dubové strany trošilinku mate, tak jenom abyste se nenechali splést a neudělali jste jich tam třeba šest. Opravdu v tom vějířku bude jakoby pět těch dvakrát zháčkovaných dlouhých sloupků. Přejdeme tady na ten středový, nahodím. Ideální je pod ty očka, protože my jsme vlastně nad ním neháčkovali vůbec nic. Tam šel jeden krátký sloupek z jedné z druhé strany. Takže když je podeberete jakoby mezi, do té mezery, uháčkujete dlouhý sloupek, tak to je přesně to místo, kam potřebujeme ten háček vést. Jde o to, aby tady tyhle ty středové byly pořád nad sebou. A zase nahodím, najdu si, v podstatě přeskočím jeden, druhý a do třetího, háčku přes dvě nitky, opět dva zháčkované dlouhé sloupky dohromady. Opět jsme jakoby v tom vějířku, kde jich budeme mít dohromady pět. To znamená, teď háčku druhý zháčkovaný dohromady, bude třetí, půjdeme na čtvrtý, půjdeme na pátý, a přesuneme se zase k tomu samostatně stojícímu dlouhému sloupku. Nahodím a jakoby podeberu mezi těmi dvěmi krátkými sloupky to místo takovýmhle způsobem, to znamená, měla bych mít nad háčkem víceméně tři nitky a do toho místa já vedu háček a u háčku samostatně stojící dlouhý sloupek. To je vždycky ten sloupek, který jakoby rozděluje ten vzor mezi, tady tahle ta část. Takže zkuste, to opakování teďka je velice jednoduché, jenom si pohlídejte, aby nad každým tím vějířkem bylo opravdu pět těch skupinek, protože s tím pak v dalších řadách budeme počítat. Jakmile dojedeme na konec řady, vzniknou nám takové jakoby plné vlnky, vždycky rozdělené tím dlouhým sloupkem. Na konci řady háčkujeme klasický dlouhý sloupek. Jestli si pamatujete, tam máme řetízkové oko a krátký sloupek, tak zkuste tam nějakým způsobem najít řetízkové oko nebo někde mezi to řetízkové a krátký a doháčkujeme na konci řady dlouhý sloupek. Co se týče další řady, ta bude začínat stejně jako předtím, takže řetízkové oko a do prvního hnedka toho sloupku, to znamená jakoby k náhradě, začínáme krátkým sloupkem. Ten vzoreček tady v téhle té řadě je následující. Budeme háčkovat vždycky, jakoby ne do těch jakoby oček, ale mezi ty sloupce. To znamená, vždycky mezi ty sloupky povedeme háček a tam budeme háčkovat krátký sloupek a nad tím, nebo mezi tím, budeme háčkovat řetízková očka.
budeme začínat hnedka jakoby tady od té největší mezery, byť tam máme náhradu, tak před tím sloupcem vedeme háček a uháčkujeme krátký sloupek. Jedno řetízkové očko, rozděláme si ty sloupce, to znamená mezi ty sloupky vedeme háček, vytáhneme přízi, uháčkujeme krátký sloupek, řetízkové oko. Zase najdeme tu mezeru mezi těmi sloupci, vedeme tam háček, uháčkujeme krátký sloupek, řetízkové oko a to stejné zopakujeme vlastně mezi všemi. Řetízkové oko, krátký sloupek, řetízkové oko. U toho dlouhého samostatně stojícího háček vedeme zase mezi tu mezeru a ten dlouhý, krátký sloupek. Nad tím dlouhým sloupkem, to je takový ten dělící, háčkujeme řetízkové a začínáme novou sekvenci. To znamená před sloupcem, řetízkové a háček vedu mezi sloupce do mezery, krátký řetízkové. Mezi sloupce do mezery, krátký řetízkové. Mezi sloupce, krátký řetízkové. Mezi sloupce, krátký řetízkové. A na konci zase tady, jak máme ten samostatně stojící dlouhý sloupek, úplně to stejné, to znamená krátký řetízkové nad ním a krátký za něj. Vzniknou takové, jakoby, já nevím, to řekla, takovéhle obloučky možná nad tím, co jsme vytvořili. Každopádně tohle je poslední řada toho našeho vzoru. A v následující budeme háčkovat zase tu první řadu. To znamená, máme 1, 2, 3, 4 řady, které se neustále budou opakovat dohromady. Takže zkuste tady tohle, my se potkáme na konci řady, aby jsme si ukázali, jak se ukončuje a jak se vlastně potom bude zase zahajovat ten stejný vzor, který jsme vlastně navazovali na tu naši lemovou krajku. Jakmile dojedeme na konec řady, budeme dělat úplně to stejné jako na začátku, to znamená, budeme končit na krátký sloupec mezi náhradu a ten poslední zháčkovaný, nebo dva zháčkované dlouhé sloupky. Uděláme si krátký sloupek a poslední krátký sloupek jde do třetího očka náhrady. Končíme řadu a v podstatě tím jsme ukončili komplet tady tenhle ten vzoreček a začíná se znova. Tak jak jsme začínali tady v téhle z té části na 5 řetízkových ok, 1, 2, 3 řetízková jako náhrada, 2 řetízková do vzoru, otočím si práci, tak teď tady je jediný rozdíl v tom, že musíme si najít nad třetím zháčkovaným, to znamená 1, 2, 3, nad tím prostředním zháčkovaným si musíme najít řetízkové oko, pod které háčkujeme ten náš jakoby vějířek. Jestli si pamatujete, tak to byl dlouhý sloupek, 4 řetízková oka a do stejného místa dlouhý sloupek. Vznikl jakoby ten začátek pro ten vějířek. Následovaly 2 řetízková očka a tady zase pod to řetízkové, které máme nad tím dlouhým sloupkem, to jsou ty samostatně stojící, tak pod to řetízkové vedu háček a uháčku dlouhý sloupek. Vznikne něco takového. Takže zase 2 řetízková nahodím, z těch 5 zháčkovaných si najdu ten prostřední a nad ním najdu to řetízkové očko, pod které vedu háček a uháčkuju dlouhý sloupek, 4 řetízková a dlouhý sloupek do stejného místa. Následují 2 řetízková do vzoru a samostatně dlouhý sloupek stojící, který háčkujeme pořád v té stejné části, to znamená pořád jakoby nad ním, ale tentokrát tam máme řetízkové oko, kam vedeme háček, a uháčkujeme dlouhý sloupek. No a vlastně děláme úplně to stejné jako v té první řadě. Po téhleté řadě následovala ta řada těch krátkých sloupků, kde jsme háčkovali, pak byla řada z těch 5 zháčkovaných dlouhých a pak byla krátká řetízkové. A to je vlastně celý náš vzoreček. Ono tím, jak budeme mít ten svetřík v podstatě v tady téhleté poloze, v té svislé jakoby, tak díky tomu to bude vlastně vytvářet jakoby svislé pruhy. Ne vodorovné, ale takhle jakoby svislé vlnovky. A to je vlastně cílem tady našeho háčkování. Takže jsme si ukázali všechno, co je potřeba pro to, abyste zvládli přední i zadní díl, protože jsou oba dva stejné. No a my se potkáme v části, kdy budeme vlastně z těchto dvou dílů dělat svetr. Ať vám to jde.
Já jsem zpátky s naším předním zadním dílem svetříku. Je potřeba si ten svetřík rozložit před sebe rubovou stranou směrem nahoru. Rubová strana, lícová strana. Je v tom malej rozdíl. Tam jde o to, abyste měli obě dvě lícové nebo obě dvě rubové, aby se vám to neprohodilo. Já jsem napočítala, že tady v tomhle vzoru, tady tyhle ty pídí okýnka, že mám dohromady 123 okýnek a my budeme 60 okýnek nebo v délce 60 okýnek zháčkovávat na zádech a ten zbytek těch okýnek necháme otevřené. Stane se to, že tím, že zháčkujeme oba dva panely dohromady, tak získáme šířku zad. To znamená, vy potřebujete změřit tuhle tu šířku, jestli vám to odpovídá, protože když to bude třeba 50 cm tady vzadu, krát 2 je 100, to znamená kolem boků cca budete mít 100 obvod cm toho svetříku. A jakmile budeme mít zháčkovanou zadní část, stane se to, že ta, co nám tady zůstane nezháčkovaná, tak řekněme, v tomhle momentě uděláme takovýhle grif, to posunu, a stane se nám to, že budeme mít zadní díl zháčkovaný a ten přední díl bude takhle otevřený. A to je vlastně celý ten náš svetřík. To znamená, tohle bude vzadu zháčkováno, u krku si necháme místo, aby jsme to mohli za krkem potom obháčkovat a tuhle tu stranu my potom obháčkujeme, včetně spodního dílu dohromady, tak aby jsme vlastně dostali tvar svetříku. Těm, kterým zbyde příze, pak budeme naháčkovávat rukávy, těm, kterým příze už nezůstane, tak z toho budou mít tady tenhle ten typ vestičky. Co se týče délky, pokud teďka zjistíte a hodíte to na sebe, že to chcete delší, nic se neděje, protože tady v téhle té části můžete naháčkovat patent, jak dlouhý potřebujete. Co se týče předního zapínání, měl by to být spíš typově kardigen, takže bez zapínání. To znamená, buď nějakou sponou, šňůrkou anebo něčím podobným se to potom tady stáhne, pokud budete potřebovat, pokud ne, tak to prostě zůstane takhle plandavé a otevřené. No a takhle vlastně bude výhledově vypadat ten náš svetřík. Takže my se teďka pustíme do zháčkování 60 cca okýnek tady v té zadní části a pak si ukážeme, jak vlastně tu naši vestičku svetřík obháčkovat a až co nám zbyde, tak naháčkujeme rukávy. Pro pohodlnější zháčkování zádové části doporučuji si vzít prvně jeden díl, navléct si háček do posledního spodního očka v rubové části, to znamená, teď jdeme rub. A celý tady ten zadní díl v délce těch, řekněme, 31 oček obháčkujeme pomocí krátkých sloupků. To znamená, že já jsem si udělala řetiskové oko, aby se mi to zakotvilo a pojedu a za každý ten krajový dlouhý sloupek, který tady mám, tak uháčkuju dva krátké sloupky. To znamená, že já jakoby ten díl obháčkuju pomocí krátkých sloupků, háčkuju čtverkou háčkem, a za každou vlastně tu vodorovnou řadu, ten krajový sloupek, vedu háček dvakrát. To znamená jeden krátký sloupek, druhý krátký sloupek a posunu se k dalšímu rámečku. Obháčkujeme si cca 60 rámečků tady tímhle způsobem a pak si připojíme druhý díl, který taky nejdřív obháčkujeme a potom celé zháčkujeme. Můžete samozřejmě zháčkovat oba dva ty díly najednou, ale tam potom, pokud pojedete pevnými oky, musíte háčkovat do každého tady toho očka v tom sloupku dvakrát. A ten šef nevypadá na těch zádech tak hezky, jako když si to nejdřív hezky předpřipravíme krátkými sloupky a pak vlastně uděláme to stejné, vypadá ten šef lépe. Takže zkuste a my se potkáme, až budeme končit v obháčkování tady toho 60. čtverečku, aby jsme si ukázali, jak se připojit. Jakmile máme obháčkovaných 60 čtverečků, vezmeme si druhý díl a ideálně, aby byl teda také na rubové straně, protože to budeme potom zháčkovávat dohromady. To znamená, že my budeme obháčkovávat tuhletu stranu také z rubové a tam, kde jsme vlastně skončili, tak si uděláme jedno řetiskové očko. Odpočítáme si 60 okýnek na tom druhém díle a v tom 60. se společně připojíme tady s tímhle dílem zatím jenom řetízkovým okem a až dojedeme na konec, tak to začneme zháčkovávat dohromady. Takže jakmile máme 60. okénko, řetízkové oko, protáhnu se na druhou stranu, uháčkuju si první krátký sloupek, do stejného místa druhý krátký sloupek, ale vidíte, že já nezháčkovávám, jediné, co se mi stalo, že jsem to takhle spojila. A zase háčkuju to stejné, to znamená dva krátké sloupky do každého toho dlouhého sloupku, do každé řady, s tím, že dojedu na konec a tam se teprve budeme připojovat s tím zádovým dílem pomocí pevných ok. Takže zkuste a my se potkáme na konci tady téhleté části, až budeme spojovat záda.
Jakmile máme hotovo, dojeli jsme vlastně k té spodní straně, tak budeme teď momentálně zháčkovávat pomocí pevných ok přední a zadní díl v zádové části. To znamená, ideálně si to zase otočit po směru, tak aby jsme mohli ten spodní díl tímhle způsobem spojit. Takže přízi neukončíme, ale pokračujeme. Je potřeba si uvědomit, že v každém tom okýnku máme po dvou krátkých sloupcích, plus tady máme jeden krátký, kterým jsme začínali. To znamená, my musíme teďka trefit prvně to prázdné okýnko, aby jsme se spojili pevným okem, aby jsme si neubrali jeden z těch krátkých sloupků. A jakmile to máme, jak to pozutahujeme a jedeme a budeme zháčkovat vždycky zadní nitku z toho krátkého sloupku na předním díle a z téhle pozice to bude přední nitka na tom druhém díle. To znamená, že já ten háček podeberu pouze takhle za ty dvě nitky, projedu a uháčku pevné oko. To znamená, že si můžete klidně vzít ten díl takhle jeden, za jakoby ten jeden, naberete zadní nit z toho krátkého sloupku, vezmete si druhý díl, rozpulíte jakoby to očko ze spodu nahoru, to je celkem jedno, ze spodu nahoru, z hora dolů, protáhnete přízi a uděláte pevné oko. Ty pevná oka by měla být spíše volnější. Takže ode mě teďka tady ta vzdálenější niť, ta, co je ode mě blíž niť, protáhnu a opravdu si kontroluju, že mám stejný počet krátkých sloupků. Protože aby se vám nestalo, že se vám to rozhodí, protože tam na konci už potom to máme zháčkováno tím řetízkovým okem, tam už potom nejde jak. Potom, když si to takhle přiložíte na sebe, tak ono vás to celkem i navede. A já chci kousek odháčkovat, abych vám ukázala, jak to potom bude vypadat na těch zádech ten šef a jak vlastně bude vypadat ten vnitřní šef. Ono podobným způsobem se vlastně zháčkovávají i klasické babičiny čtverce. Samozřejmě, kdo by nechtěl sešívat, tak může sešívat, zháčkovávat, tak může normálně sešít. Že takhle to bude vypadat na těch zádech. Tohle vlastně bude náš šef v zádové části vevnitř a takhle to potom bude vypadat na té zádové části vně. Že tam bude takhle jakoby ten, tady tohle bude zádový šef, který bude viditelný na zádech. Takže vyzkoušejte, no a my se potkáme v nějaké další části toho svetříku. Jakmile máme zháčkovanou část zádovou, takhle to vypadá vlastně v lícové straně, tak zůstaneme v rubu ještě a zháčkujeme pod paždí. Tady je potřeba si vyzkoušet, jak potřebujete velký otvor pro rukáv a jestli budete mít spíše volnou vestu anebo budete naháčkovávat rukávy. Na moji velikost, výšku a silu paží stačí 1, 2, 3 a půl, když to takhle přeložím, tady těch obloučků dohromady mám tady v tomhletom obvodu 7 a ten zbytek jsem vlastně zháčkovala. My tím, že jsme končili řadou, ve které byly krátké sloupky řetízková oka, tak se tady tahle ta část poměrně hezky dělá. Já už mám vlastně jednu předchystanou, takhle to pak bude vypadat v té lícové v té rubové straně. A takhle to pak bude vypadat v té lícové straně v podpaždí. Tak jenom abyste viděli, co nás teďka čeká. To znamená, že my si nachystáme takhle, jak jsme měli vlastně tu rubovou část na sebe. Budeme začínat ve spodním okraji a budeme zháčkovávat ty boky směrem nahoru k podpaždí. Pro zháčkování předního zadního dílu v podpaždí si zase navážeme přízy jakoby v očku, které máme krajové na jednom a v očku, které máme krajové na druhé. Protáhneme přízi na háček a zafixujeme jedním řetízkovým očkem. Bude zase ten jezdící okraj, tak si ho trošičku přitáhneme. A když si položíme ten vzoreček na sebe, tak vlastně máme kombinaci krátkých sloupků a řetízkových ok. Krátké sloupky budeme háčkovat stejně jako předtím, to znamená jedna niť zadní a ta přední z té druhé části na tom druhém díle. Tohle bude krátký sloup, pevné oko za zadní nitky. A pak si to rozděláme jakoby a pojedeme pod řetízkové oko na jednom díle, pod řetízkové oko na druhém díle, to znamená podebereme všechno, vytáhneme přízi dopředu a zase uděláme pevné oko. A další krátký sloupek zase rozpůlíme, bereme zadní nitku, nabereme si přední nitku z toho druhého dílu, protáhneme přízi, uděláme pevné oko a zároveň zase jedeme podřetízkové oko na předním díle, podřetízkové oko na zadním díle, protáhneme na háček a uděláme pevné oko. No a to je vlastně všechno,
Tímhle stylem se zháčkuje komplet celá tady ta boční část na jedné i na druhé straně. A jakmile budeme mít to zháčkováno, tak budeme moct začít obháčkovávat ten náš přední díl a zadní díl vlastně včetně spodního lemu, právě tak, aby nám to začalo připomínat svetr nebo vestu. No a pak pokud zbyde příze, tak si ukážeme, jak se bude naháčkovávat rukáv. Takže zkuste, bude to vypadat tímhle způsobem. Já jedu háčkem číslo 4. Takže já jsem zpátky s naším zháčkováním. Já jsem vám chtěla jenom ukázat, jak to vypadá. Tohle je vlastně zádový venkovní šev a tady jsou díky tomu zháčkování, co jsme provedli, tak tady je vlastně jedno podpaždí a druhé podpaždí. Co nás bude čekat teďka, když si to tady dám ten svetr do té správné pozice, tak my v téhle té části budeme obháčkovávat komplet ten náš svetřík vlastně v několika řadách. Jak jsem říkala, pokud někdo potřebuje prodloužit délku, tak háčkuje nejdřív spodní část a pak teprve olemuje celé. Těm, kterým ta délka stačí tak, jak je, nebo ti, kteří nemají dostatek materiálu, tak budeme začínat ve spodním švu a budeme vlastně háčkovat všechno v kuse. To znamená, já pojedu z téhle strany, pak pojedu směrem nahoru, objedu to kolem krku a zase se vrátím zpátky do toho místa, kde jsem začala. Počet řad, jak jsem říkala, nechám na vás. První řadu si ale předpřipravíme klasické dlouhé sloupky a potom budeme vlastně háčkovat až ten vlastně ten zbytek. Pro naháčkování tady téhleté řady buď vedeme háček 4 nebo 3,5 podle toho, jak utahujete. Já budu začínat v tom bočním švu, jak jsme si ukázali. Podeberu vlastně ty krajní očka, tak abych byla schopna dostat přízi na háček. Dělám si dvě řetízková oka, což je vždycky náhrada za dlouhý sloupek. A háčkujeme. Tam, kde je řada z krátkých sloupků, tam háčkujeme jeden dlouhý sloupek. Tam, kde máme dlouhý sloupky, nebo ten dlouhý, nebo náhradu za dlouhý sloupek, tak tam háčkujeme vždycky dva dlouhé sloupky. A zase řada krátkých sloupků, to znamená rozpůlím takovou tu náhradu a krátký, jak jsme háčkovali vždycky na začátku řady, uháčkuju jeden dlouhý. A následují opět dva dlouhé. Tu velikost háčku samozřejmě uspůsobíme jednak svému utahování a jednak tomu, jestli chceme spíš ten patent dolů stáhnout, anebo ho chceme spíše mít volnější. Podle toho volíme háček. Pro volnější patent větší háček. Takže zkuste obháčkovat tady tímhle způsobem. A jakmile dojedeme do oblasti těch okýnek, to znamená tady, tak tady je to jednoduché, tady vlastně jsme začínali a končili plnou řadou, takže háčkujeme dlouhý sloupek do dlouhého sloupku. Pod řetízková jsme vždycky dávali dvě, tohle jeden dlouhý sloupek, druhý dlouhý sloupek, jeden do švu, jeden dlouhý sloupek, druhý sloupek a dva podřetízkové a zase pokračujeme vlastně na té protilehlé straně a to stejné zopakujeme potom tady v téhle té části. No a my se potkáme tady v tom protilehlém rohu, aby jsme si ukázali, jak navázat tady tuhle tu část směrem nahoru. Jakmile dojdeme k té části, tohle vede směrem nahoru, je to vlastně spodní dolní roh, tak mezi ty dva dlouhé sloupky, které máme na kraji, povedeme háček a vytvoříme si tam vějířek. To znamená, že budeme háčkovat pět dlouhých sloupků do jednoho místa. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, a pátý, vlastně stane se to, že jsme se dostali ze spodního lemu na háčkování té horní části. No a dále pokračujeme v podstatě v háčkování úplně stejně jako předtím, to znamená jedna vodorovná řada, ale tentokrát do té jedné vodorovné řady patří dva dlouhé sloupky. To znamená, že tohle je přední rozepínání a za každou jednu vodorovnou řadu na tu budeme háčkovat dva dlouhé sloupky tímhle způsobem. Pokud by to zase někomu sevlnilo v téhle z té části, tak vyměňte háček, protože my jsme tady ten přední proužek háčkovali trojku a teď máme v ruce čtverku. Takže je dost možné, že se to někomu bude vlnit. Doporučuji změnu háčku na menší, anebo pak můžete ještě uspůsobit si schéma, to znamená, že neháčkujete do každého rámečku po dvou, ale třeba dva jedna.
To znamená vždycky jakože třeba dva dlouhé sloupky do jedné řady, potom jeden a pak zase dva, jeden, dva, jeden a tak dále. Takže zkuste podle toho, jak vám to bude vycházet. No a my se potkáme v podstatě až na konci téhleté řady, protože protilehlou stranu uděláte úplně stejně. A to, co jsme tady měli za krkem, to bylo to jednořetízkové oko, tak to je vlastně úplně stejné jako ten šef, který jsme měli ve spodní části. To znamená, že háčkujete tady do téhleté části jeden, dva, tři krátké sloupky, tři dlouhé sloupky a zase pokračujete na spodní lem. Tady bude zase oblouček a zase pokračujeme po spodní části vlastně do toho místa, kde jsme začínali. Takže vyzkoušejte, no a my se potkáme na konci řady. Jakmile dojdeme na konec řady, budeme končit pevným okem. Řada bude začínat zase náhradou. Dvě řetízková oka nahodím a budeme střídat přední a zadní reliéfní sloupek. Pro přední jedu do mezery před sloupkem, vyjedu za sloupkem, vytáhnu přízi na háček a do háčku dlouhý sloupek. Pro zadní nahodím, háček vedu ze zadu do předu, ze předu do zadu, háček v zadní části nebo ten sloupek v zadní části, vytáhnu přízi a do háčku dlouhý sloupek. Takže střídáme přední a zadní reliéfní sloupky. Já to vidím tak maximálně na jednu řadu, možná dvě, spíš ta jedna, aby to nebylo moc hrubé. Pokud by někdo potřeboval v téhle z té části, tak vymění háček za menší. Oni ty reliéfy to krapec stáhnou, ne moc, ale trochu to stáhnou, ale především u té zapínací části, tam bych to možná viděla o půl nebo o číslo menším háčkem. Ta spodní část, pokud nechcete vyloženě patent, tak ta čtvrtka by měla být OK. Takže vyzkoušejte, no a víceméně my se můžeme potkat u naháčkování rukávů, aby jsme si ukázali, jakým způsobem se budou háčkovat rukávy. Já mám dvě klubíčka, takže já předpokládám, že by mi to mohlo vyjít na tři čtvrteční rukávek. Pro naháčkování rukávů si beru háček číslo 4 a začneme v podpaždí. Budeme vlastně pokračovat stejným vzorem, jako máme tady na té části a vlastně nám to bude i plynule navazovat. Já si navážu přízi tady přesně v tomhletom místečku a udělám si jedna, dva, tři řetízková očka. A pozor, budeme začínat vlastně tím vzorem, to znamená já nahodím, tady vidíte pokračování toho našeho vzorečku, takže já jedu pod řetízkové oko, které jsem tam měla. A od tohoto místa aplikujem vzor, to znamená dvě řetízková. Nahodím, najdu si zase vlastně jakoby ten prostřední sloupek, tak jako předtím. A uháčkujeme takový ten, jak byl dlouhý sloupek, čtyři řetízková oka a dlouhý sloupek do stejného místa. A následovaly dvě řetízková oka a dlouhý sloupek vlastně v té prodloužené části, tam, kde byl ten samostatně stojící. Opět dvě řetízková oka a zase si najdeme jakoby prostřední z toho vějířku, nad ním je řetízkové oko a do něho uháčkujeme dlouhý sloupek, čtyři řetízková a dlouhý sloupek. Takže zkuste a my se potkáme na konci řady. Jakmile dojdeme na konec řady, budeme končit na pevné oko do třetího očka náhrady. Vznikne něco takového a budeme začínat úplně stejně, jako jsme měli vlastně před tím opakování vzoru. To znamená, my teďka budeme háčkovat krátké sloupky. To znamená náhrada do stejného místa, krátký sloupek, bylo předtím úplně stejné. A háčkujeme opět dva krátké sloupky pod řetízková oka, krátký sloupek do dlouhého sloupku, krátký sloupek pod řetízková oka, jakmile dojdeme na konec řady, budeme končit do třetího očka náhrady pevným okem. Uděláme si řetízkové oko jako náhrada za první krátký sloupek, ale pozor, otočíme a budeme háčkovat zpátky. To znamená, že teďka vidíte, že já háčkuju do protisměru. Jakoby. Háček vedeme hned do prvního dlouhého sloupku, nebo do prvního očka dlouhého sloupku, u háčku krátký sloupek a začínáme úplně stejně, jako jsme háčkovali předtím vzor. To znamená, byly dva krátké sloupky pod řetízková oka, krátký sloupek do dlouhého, pak byly tři krátké pod řetízková, raz, dva a tři,
a krátký sloupek do dlouhého. A opět byly vlastně to úplně stejné, to znamená dva krátké. Přeskočí se ten samostatně stojící a opět dva krátké. Takže zkuste a my se potkáme zase na konci řady, aby jsme si ukázali, jak se bude háčkovat dál. Spíš jenom proto, abych vám ukázala, že se pojede do protisměru a pak už pojedete víceméně sami. Jakmile dojdeme na konec řady, budeme končit zase na pevné oko. Hledáme si první očko náhrady, které jsme tu udělali. Končíme pevným okem. Další řadu budeme začínat na tři řetízková oka jako náhrada za dlouhý sloupek, ale pozor, otočíme a opět budeme háčkovat v tom klasickém směru. Budeme začínat na jeden dlouhý sloupek do sousedního očka a pak vlastně tohle je ta řada, ve které jsme háčkovali vždycky v tom oblouku těch pět zaháčkovaných dlouhých sloupků. To znamená, já nahodím, dva krátké přeskočím, do třetího vedu háček a uháčkuju dva zháčkované dlouhé sloupky do jednoho. Znamená jeden, prvně půlku, pak druhou půlku, zháčkuju po druhé, zopakuju po třetí, po čtvrté, a po páté. Já ten rukáv mám tak akorát, takže já neplánuju, že bych zúžovala po cestě k patentu, ale pokud by někdo chtěl zúžovat, tak tohle je přesně místo pro vaše zúžení. To znamená, že byste neháčkovali vlastně pět, ale háčkovali byste třeba jenom čtyři tady tyhle ty zhluky a tím pádem byste vlastně ubrali jakoby v té šíři toho rukávu. Takže můžete vyzkoušet, ale jak jsem říkala, já neplánuju. Nad tím samostatně stojícím opět háčkujeme samostatně stojící a dále pokračujeme vzorem. Já si myslím, že my se můžeme v téhle té části rozloučit a potkáme se až u patentu, protože poté následuje ta řada krátkých sloupů s řetízkovými oky. A vlastně ten vzorek je úplně stejný jako na tom těle toho svetru, takže vlastně vůbec nic nového. Jediná změna, která bude, tak bude až u patentu a tam my se potkáme. Tak zatím ať vám to jde. Co se týče rukávů, končíme tou řadou, kde jsme háčkovali krátký sloupek řetízkové oko. Já vyměním háček, beru háček číslo 3 a v téhle té řadě budeme začínat, nebo dáme si základ na patent. Jak jsem doháčkovala vlastně do téhle té strany, já jsem vlastně doháčkovala tímhle způsobem, takže jsem si otočila zase háčku už po lícové straně. Budu začínat na dvě řetízková očka místo prvního dlouhého sloupku. Zkouším, jestli se mi to chytne, tak nahodím a háčkujeme pod řetízková očka dlouhé sloupky. Což znamená, že my vlastně jakoby háčkujeme a hodně těch oček nám tak nějak jakoby uteče, protože tím, že háčkujeme pouze pod řetízková oka, tak vlastně stáhneme ten rukáv do toho patentu a ještě to jakoby potom stáhneme trošku víc tím, že budeme háčkovat přední a zadní reliéfní sloupky. Takže já vlastně háčkuju opravdu dlouhé sloupky pouze pod to řetízkové oko a tím pádem současně ten rukáv stahuju. Takže zkuste a my se potkáme na konci této řady. Jakmile dojdeme na konec, budeme háčkovat zase pevné oko do druhého očka náhrady, to je stejné, ale už nebudeme otáčet a budeme háčkovat vlastně v tom stejném směru. Budeme začínat vždycky řadu na dvě řetízková očka, nahodím, háček vedu před sloupkem, vyjede mi za sloupkem a uháčkuju dlouhý sloupek, přední reliéfní, nahodím, háček zezadu dopředu, zepředu dozadu, sloupek v zadní části a doháčkuju sloupek zadní reliéfní dlouhý. No a tímhle způsobem střídáme přední zadní reliéfní sloupky. Já jenom, že už jedu opravdu ze zbytku toho klubíčka, takže záleží, kolik toho materiálu máte. To znamená, je potřeba uspůsobit délku rukávu vaší délce ruce, ruky a to stejné vlastně délku toho patentu.
Já tady mám předchystaný ten druhý rukáv, vidíte, že ho mám rozháčkovaný, protože jedu ze stejného klubka. A tady mám vlastně teďka háčku třetí řadu a jestli se mi povede jí doháčkovat i na druhé straně, tak to bude fajn. A tohle je zbytek toho klubka, které mám k dispozici, takže mi trošku držte palce. A jakmile dojedeme na konec řady, je to úplně stejné, jako jsme háčkovali předtím na těch lemech, to znamená, budeme háčkovat přední reliéfní dlouhý do předního a zadní reliéfní sloupek do zadního reliéfního sloupku. Co ještě doporučuji tady na tom patentu si spočítat, abyste měli stejný počet sloupků, abyste se třeba nesekli při tom háčkování té první řady, abyste třeba na jedné straně neměli 42, na druhé třeba 45 těch, řekněme, dlouhých sloupků do těch reliéfů. Takže vyzkoušejte. No a já si myslím, že my se v téhle té části můžeme poměrně hezky rozloučit. Já jenom připomínám, že jsme háčkovali z příze Jan and Jeans bambu, což je 50 gramů, 150 metrů, 50 bambus a 50 akryl. Tady tohleto konkrétně je nádherná barvička číslo 119 a tuhletu přízi zakoupíte na www.pletemesi.cz nebo pletemesi.sk. Všechny informace najdete pod tímto videem. Stačí rozkliknout toto video, najdete všechny odkazy. Ať se vám daří, ať se vám svetřík dobře nosí. No a zase u nějakého dalšího projektu se s vámi ráda potkám. Mějte se, pa, pa, pa. Thank you.